Srdečně vás zdravím a vítám, milí přátelé, u vlastních cest ke zdraví. A mohu vám slíbit, že se máte dneska zase opět na co těšit. Já tady vítám dnes svého dnešního milého hosta a tím je paní Jaruška Vomáčková. Ahoj, Jaruško. Ahoj, dobrý den. A Jaruško, já nevím, jestli ty sama se budeš nějak definovat, ale já bych třeba o tobě řekla, že jsi vlastně bývalý zootechnik, dá se říkám to správně, ale dneska velice známý a velice výborný terapeut, vlastně jsi léčitelka, že jo? Vlastně dá se to tak říct. Já mám to slovo hrozně ráda, někdo ho nesnáší, já ho miluju, tak jako co ty na to? To hlavní gro vlastně je poradenství v oblasti rozvoje zdravého životního stylu. Takhle se protože, to správně. Tak je to správně, protože samozřejmě ten záběr, to léčitelství, je to o tom domluvit se s lidma, co jim chybí a co všechno můžou dělat, takže myslím, že to poradenství je takový hodně výstižný. To je to nejsprávnější slovo, dobře. No tak ty jsi vlastně dřív léčila zvířátka, kdysi dávno, a to už asi hodně, hodně dávno, viď? Tak já už se praxí v té přírodní medicíně vlastně zabývám víc než 25 let. Tak nějak mě k tomu ten osud přived. Pro přírodní medicína pro lidi, ale. Pro lidi. Já jsem úplně původně s lidma vůbec nechtěla dělat, proto jsem dělala veterinu. Takže nicméně jsem tam získala, jsem za to moc ráda, protože jsem tam získala vlastně základ nebo takový ty vstupy z anatomie a z těchto těch věcí, které se mi posléze hodily. Samozřejmě. No nicméně praxi potom jsem dělala oboru, ve kterým jsem se vyučila nebo vyštudovala. A tam už jsem začala vlastně aplikovat některé ty věci, které jsem poznávala vlastně z té přírodní medicíny, tak i u těch zvířátek. No a pak začali chodit lidi, no a chodí do dneška. A chodí do dneška, my jsme byli také, přátelé, se přiznám, my jsme byli jedni z tvých vlastně pacientů také s Petrkou. A Petrkovi to prospělo, to musím říct, že od té doby se docela drží. No ale abychom teda přišli k tomu vlastně tvému záběru, který je velice široký. Já bych, Jaruško, byla moc ráda, kdyby se nám tady před kamerou slíbila, že tě tady nevidíme naposled už takhle na začátku a že bychom spolu mohli dělat třeba víc dílů na různá témata, protože když to slíbím teď na začátku a nebude to k tomu akorát, tak se mě pak nezbavíte, ale takže určitě pokud bude zájem, tak to ráda slíbím, protože takový to moje hlavní vnitřní k tomu, proč dělám tu medicínu, je, nebo tu přírodní medicínu a ten vztah k přírodě, dostat to mezi lidičky, aby začali přemýšlet, aby se ty kořeny obnovily, aby jsme o svém zdraví přemýšleli sami. Ano, a vzali jsme si právě ho do vlastních rukou a šli jsme po těch našich vlastních cestách k tomu zdraví. Přesně. Takže jsi tady správně. Ty jsi vlastně naturopat, dá se to takhle říct, že jo? Naturopat. Tak pokud bychom to měli nějak zobecnit, nebo tak dalo by se říct, ten záběr určitě. Jasně, určitě. Já tady mám jenom úplně na začátek takovou tvoji knížičku. Protože se mi koukám, že se mi hodí k té mojí kytičce taky, taková je růžová. A jsou tam bylinky asi, že jo? Zdraví, co... Mateřidouška je to. Já jsem to, vidíš, úplně hned nepoznala. Zdraví, co nás baví, aneb krok za krokem celým rokem. Takže o čem je vlastně tahle knížečka, kterou si napsala? Já jsem tuhle tu knížečku vlastně napsala na základě přání lidiček, který se ke mně dostávalo. Já jsem asi, já nevím, 2,5 roku možná díl psala do novin každý týden vlastně podle toho, co příroda přinášela, nebo tak, jaký rostly bylinky, tak k tomu recepty, obklady, bylina, vína, já nevím, nějaký záležitosti do domácnosti. No a vlastně po takové době, když pořád ty dotazy byly a kde se to dozvíme a kde jsi to psala, tak jsem vlastně to dala dohromady a na 52 týdnů v roce vlastně, proto se to jmenuje krok za krokem celým rokem, jsem dala dohromady tuhletu knížečku, kde jsou věci, jak ke zdraví, aplikace tinkturek, různý recepty, jak říkám, ty třeba bylinný vína, různý obklady, ale i z výživařiny jsou tam nějaký věci. Takže na každý týden v roce nějaký nápad. Pokračujeme v našem povídání s paní Jaruškou Vomáčkovou a pustíme se do práce, Jaruško. Takže teďka si říkala, že teda vlastně my dneska máme na paškálu, jak se říká, 5 různých chutí v jídle, teda jídelní chutí, aby kdo přišel třeba k obrazovkám teprve teď, aby věděl, čím se zabýváme. A že každá ta chuť něco znamená. Tak já to teď nechám na tobě, něco nějaký takový všeobecnější úvod a pustíme se do nějaké té chutě. Z chutí se pustíme do chutí, to je moc hezky, mě ještě nenapadlo. Takže to, co by jsem chtěla tady sdílet a co bych chtěla i představit divákům, je teda 5 základních chutí. Vlastně to není nic nového pod sluncem, nicméně zpracování, který já jsem přijala do své praxe a s kterým jako se snažím nějak pracovat, je, jak už jsem zmínila, z makrobiotiky, což je nauka o energiích stravy, tedy nejen o energiích stravy, ale vycházíme hlavně z toho. A ta vlastně nám říká, že existuje 5 základních chutí, které bychom měli
každý den v jídelníčku mít, každá ta chuť má na starost vždycky nějaký orgánový systém, vždycky, jak se říká, jeden dutý a plný orgán. To je hodně zajímavý právě z hlediska analýzy, například žlučník játra, močový měchýř, ledviny. To si vždycky u té chutě řekneme. A tam je důležitá i ta věc, že než začne být nemocný plný orgán, což je vlastně životně důležitý orgán a už to může mít špatný průběh, tak vždycky je tam nárazník. Zpravidla je tam nárazník a to je právě ten dutý orgán, který nám první řekne, jako dej si bacha, něco se děje prostě. A my i tou chutí vlastně můžeme ten orgán nebo ten organismus harmonizovat. Takže to je takový hlavní základ, nebo ten princip těch pěti chutí. Hlavní nebo důležité je, aby každý den v tom jídelníčku těch pět chutí bylo. Aha, a musí být najednou, anebo mohou být postupně? Nemusí, můžou být rozloženy do celého dne. Ano. Tam je zase, že třeba je dobré startovat sladkou chutí, protože to je uvolňující, tak jít do toho dne prostě připravený, tvořit hodnoty, že? Takže tu sladkou chuť. Ale je dobré, když na hlavní jídlo, což je většinou oběd, bývají tři chutě, ale může tam být zastoupeno i všech pět. Když se bavíme ale o chutích, tak samozřejmě to není o tom, že každé chutě musíme mít velkou hrst nebo něco, je to o zastoupení těch chutí na talíři, abychom vlastně dostali do harmonie nebo nastimulovali všechny systémy a vlastně, aby nám fungoval celý člověk tak, jak má. No a hlavně ty chutě, které jsou, já když se bavím s lidičkama o těch chutích, tak vždycky říkám, tak na kterou si vzpomenete, nebo jak dáme dohromady chutě, sladká, tak první většinou je sladká, druhou si vzpomenou na slanou, že jo? Třetí většinou bývá kyselá, to už vím, kdo pije pivo a tak, komu chutná víc, kdo ty chutě má takhle. Pak je chuť hořká, ta už lidičky až tak jako nenapadá. A pak je chuť pikantní. Takže těhle pět základních chutí je a měli bychom je s ohledem samozřejmě na zdravotní stav, nároční období, i na profesi, kterou máme například, to všechno už potom se dá zohlednit nebo upravit ten jídelníček, ale těch pět chutí by v tom jídelníčku mělo být. Tak mě by nenapadla asi ta pikantní teda. Jsem marně přemýšlela, která je ještě ty čtyři mi byly jasně a ta pátá jsem si nemohla vzpomenout. Někde uváděno ostrá, ale správně by mělo takže být ostrá nebo pikantní. Dobře. No a teď jakou bychom vzali teda teď na začátek? Tak na začátek začneme tou pikantní, protože ta lidi napadá, jak říkám, nejmíň, ale je důležitá. A když se máme bavit o těch chutích, tak si hned řekneme, který orgány vlastně má na starost ta chuť, které orgány stimuluje. Tak jako dutý orgán je to tlusté střevo a jako plný orgán jsou to plíce. Takže je to systém, orgánový systém, tlusté střevo, plíce a z toho i vyplývá, že vlastně tu pikantní chuť budeme upřednostňovat třeba na podzim, v zimě, kdy nás jakoby ohřívá, zvyšuje prokrvení a tak. Samozřejmě, že je důležitá i s ohledem na třeba na ten zdravotní stav a tak. Do pikantní chutě samozřejmě řadíme koření. Koření, ať je to čili, pepř, samozřejmě zázvor, ale když se bavíme o pikantní chuti, a teď já jsem řekla, že mají v průběhu dne mít všechny chutě lidi na talíři, nebo prostě, aby byli v tom jídelníčku, tak jakože ježiš, malí děti nemůžou mít pikantní chuť. Není to pravda. Do pikantní chuti můžeme zařadit i skořici, můžeme zařadit hřebíček, a jsme například u receptu, můžeme dělat kaše, který posypeme skořicí a je to o tom zastoupení té chuti, nebo hřebíček, který jako koření miluju, hřebíček, protože má úžasný efekt, jednak teda ohřívá, ale dezinfikuje, úžasně dezinfikuje, má analgetický, protibolestivý účinky. Vím, že se dává, když bolí zub, takže může dobré cucat hřebíček a že to docela pomáhá. Nebo určitě to pomáhá a to si mi krásně nahrála, protože to je zrovna věc, která spadá i do těch našich kořenů, do těch tradic, ale musí se velmi opatrně. A mně se moc líbí právě na těch pěti chutích, že jsou to věci z výživařiny, že tam nemáme kontraindikace k žádné jiné léčbě, že to jde dělat právě přes stravu, přes dochucovadla, takže vlastně je to
to, co můžeme denně zpracovávat a ještě furt se nebavíme o tom, že léčíme, jenom harmonizujeme. Ano, jenom a vlastně si to můžeme my sami denně ovlivnit, máme přesně to takzvaně tak, opravdu ve svých rukách. Tak. Takže Jaruško, já se poprosím tě teď o další chuť, jakou se budeme zabývat. Co myslíš teďka? Jakou bys si chtěla? Jakou bych já chtěla? Tak třeba kyselou, pojďme na kyselou. Super, kyselá chuť, zajímavá, už jenom to slovo, když já jim moc nemám ráda, víš? No, hned si řekneme, proč, před chvílí jsme se o něčem bavili. Kyselá chuť má za úkol nám harmonizovat nebo optimalizovat fungování, zase řekneme dutý orgán je žlučník, plný orgán jsou játra. Aha. Takže kyselá chuť nám vlastně harmonizuje nebo stimuluje, optimalizuje fungování tohoto tkáňového nebo orgánového systému. Tak já jsem měla vlastně já jsem žila ve velké mystifikaci, já jsem myslela, že se týká ledvin, vidíš to. Tak to teď jsem se dozvěděla. Tam se dostaneme. No, teď jsem se dozvěděla něco úplně pro mě nového, takže játra. Ale je to úplně jednoduchý, protože když je po noci probdělé a použije se více alkoholu, tak se jde na vokůrku nebo na lák z vokůrek. A to je přesně ono, protože játra dostali pěkně zavyučenou, takže se jde po té kyselé chuti, aspoň co víme z doslechu, no, že? Nevím, jestli se jde po kyselým, protože si jde někdo po kyselým láku z okurek, já jdu vždycky po záchodu. Teda jako. No tak ano, i to má svůj smysl v těchto orgánech. Ano. Ne, ale jako z hlediska chutí opravdu ta kyselá chuť nám funguje nebo optimalizuje tadyhle ty orgánový, nebo tenhle ten orgánový systém. Zase, umírněnost. Myslím si, že největší problém, jsem přesvědčena o tom, že jsme nemocní z blahobytu. Mm-hmm. Nejen když člověk vidí, když jde nakupovat ty nákupní koše například. Jo. To je jedna z věcí. A ještě možná teď mě tak napadla jedna věc, která by stála za to zmínit. Může mít člověk sebelepší stravování, ale pokud by zvolil úpravu stravy sebelepší, ale pak to dal ohřát do mikrovlnky například, tak ztrácíme energii. To se bavíme potom o nějaké hmotě, o nějaký možná vláknině, ale to je všechno. Takže i tyhle ty věci, no prostě zapojit trošku tu mozkovnu a tohle z toho v té stravě využít. Nicméně ke kyselé chuti. Kyselá chuť je hodně důležitá a vlastně i teď třeba hodně lítá počasí, střídá se teplo, ten chlad, i takový pocit vnitřní teploty lidi můžou mít nepříjemný nebo tak. Ano. Tak jedna z věcí, která nám může pomoct, je ocet. Ocet spadá tradičně, je to kyselá chuť, spadá tradičně do naší kuchyně. Samozřejmě ideálně jablečný ocet. Samozřejmě pokud by se používal vinný ocet, ten je trošku agresivnější, ale do různých zálivek nebo tak používat ten jablečný ocet určitě. Ale ne ten lihový, jako ten lihový kvasný. No to. To je dobrý, jako když je nejhůř, tak na obklady samozřejmě. Já jsem chtěla říct, že já ho používám na okna. No, super, na mytí nádobí, na mytí, čistič. super, no. Ale na to vnitřní užití samozřejmě kvalita těch vstupních produktů, to je zase taková věc, že lidi si stěžují, že zdravá výživa nebo to, že je drahá věc. Já si myslím, že drahý je zavedení kuchyně. Ano. Na tyhle ty produkty nebo tak, ale potom, když se to využívá, tak a udržuje jako, jenom. Přesně tak, tak to není o nic dražší, než jakákoliv jiná zaběhnutá kuchyně nebo tak. Ale ještě k těm kyselým chutím, citron samozřejmě. Potom samozřejmě proto se dělaly, já nevím, sterilované věci, ale to, co je hodně dobrý v rámci kyselé chuti, naše tradice, kysaný zelí. Ano. Kysaný zelí, přirozený zdroj vitamínu C. Ale zase je to o tom, s tím se hodně potkávám na poradně, že lidi řeknou, no já kyselý zelí nemůžu, mě to nadýmá. Já vždycky říkám, no optimální dávka je 1 až 2 lžíce, nikoliv 1 až 2 kila, protože už pak lidi neví, kde přestat. Ale když znova budu mluvit třeba o kořenech našeho tradičního stravování, tak kyselý zelí se dávalo v míse na stůl a naše babičky nebo prababičky říkávaly, jest zelí, budeš mít sílu, zelí se lepí na žebra. Protože vlastně je to
játra jsou zdroj energie pro tělo, takže proto i ta kyselá chuť a to zelí. Tohle to znám, protože to říkávala i moje babička. Přesně o tom udělala zelnici a řekla, je zelí, nalepí se ti na žebra, budeš tlustá. Vždycky jsem jako měla pocit, že strašně slousnu, tak jsem to právě moc nechtěla. Ne, ale to bylo právě o tom, že budeš jako mít sílu na to zvládat. Babička to zřejmě úplně nepochopila, ale převzala to. Převzala a hlavně to praktikovala. Ale praktikovala to. Určitě, no. Dobře, takže to by bylo k té kyselé chuti, si myslím. Citrusy bychom úplně v té stravě jako tropické ovoce neměli moc užívat, protože rostou v tropech, mají zase z hlediska energie ochladivou energii. Ano. To znamená, není to optimální ovoce pro nás, zvláště ne pro malí děti nebo děti, které mají slabší imunitu nebo jsou náchylní k nachlazením, tam vůbec jako nějaký vitamin C, to se... Tímhle způsobem ne. Ne, protože vitamin C vzniká 3-5 dnů před dozráním ovoce na slunci, takže když si vezmeme, kdy se to ovoce sklízí a tak, takže tam se bavíme trošku o jiných věcech. Nicméně ten citron do toho čaje nebo tak, jako samozřejmě je možné. Já jsem právě chtěla říct, že mám pocit, že ty citrusy samozřejmě k nám jdou nezralý a dozrává to tak nějak pseudo dozrává. Na lodích nebo pod plynem různě se tak že to už není ono. Dobře. Jarušku, já bych ráda věděla, když jsem teda předtím říkala, že jsem měla pocit, že ta kyselá chuť patří k ledvinám, tak jaká teda chuť patří k těm ledvinám? To mě teda teď opravdu zajímalo. Slaná. K ledvinám patří slaná chuť a jako dutý orgán, protože ledviny jsou plný orgán, a jako dutý orgán k ledvinám je samozřejmě močový měchýř. Takže pokud má někdo opakující se problémy, záněty a tak dále, samozřejmě, že tam je spousta věcí, já to nechci nějak jako to, ale je možné pracovat i tímhletím způsobem, ovlivnit to slanou chutí. A jak? Tady je přesně tak. Jedna velice zajímavá věc, která musím říct, že mě zarazila, když jsme tu výživařinu nebo tu makrobiotiku začali dělat, a ta informace byla taková, že sůl by měla přicházet na talíř vždy provařená. Protože sůl, to víme všichni, že je hydroskopická, když vylijeme víno nebo něco, nebo tak se tam vysype sůl, že jo, aby vlastně natáhla do sebe tu tekutinu. A vlastně pokud se používá sůl do hotového pokrmu, že se to jen tam vlastně dosype a používáme to pravidelně dlouhodobě, tak samozřejmě tím, že není provařená, tak ona má, tím, že je hydroskopická, tak stahuje vlastně vlhkost sliznic a potom může způsobit problémy od prostě problému vícnu i v zažívacím traktu. Takže ta sůl by měla být vždycky provařená a já musím říct, že když jsem tohle zjistila, tak jsem udělala takovou věc, která bývá nepopulární v rodinách, že já, protože mi záleží na zdraví blízkých, já jsem prostě odstranila slánku z jídelního stolu. S tím, že jsem spolíhala na to, že jsou všichni tak leniví, že si proto nešáhnu, měla jsem pravdu, ale bylo to skutečně primárně z tohohle toho důvodu, protože je spousta dochucovadel, řekneme si, který tu slanou chuť můžou nám jakoby doplnit na ten talíř, ale není to primárně ta sůl neprovařena. Ano. Samozřejmě, že pokud děláme nějaký salát nebo pomazánku a přidáme tam sůl občas. Do zálivek třeba se dává sůl. Například, tak jako to není problém, ale nemělo by to být pravidlo, aby prostě se to jídlo, že dochucovalo, jak se říká, závodní kuchyně, béžovka 1-7 a prostě dosolovat to na tom talíři. Nemělo by to tak být. Zvláště když má někdo, protože zase první, když má někdo třeba vysoký krevní tlak diagnostikovaný, tak první, co se dozví, na solte. Co mu odbourají, je sůl, Což taky ale není v pořádku, protože je to minerál, je sodíková pumpa, je potřeba pro to tělo, takže spíš se můžeme bavit o tom kvalitu jaké soli a jakým způsobem upravovat. Dneska naštěstí je na trhu už velké množství solí, od atlantské jako mořské soli, že není nějak jakoby jodidovaná, přidávaný tam ty prvky, jsou tam ty vazby přímo teda z té úpravny těch solí.
anebo himalajská sůl. To jsem se chtěla zeptat. Himalajskou sůl jsem si teď velice oblíbila. Tedy. Je. A tam zase, tam je hezký, ona je teda i krásná, jako taková. I barevná, ano, přesně růžová. Tak, záleží, tam záleží vlastně, který prvek je tam dominantní tomu sodíku, že třeba ta růžová nebo ta oranžová je právě se železem, potom je tam ta černá, tam je syrovodík, že H2S smrdí jako pes, že to je tak jak míchaný vajíčka. Takže jako můžeme použít tyhle ty soli, samozřejmě ta himalajská je vhodnější i právě pokud se neprovařuje to jídlo nebo tak, tam je to přesně na to dochucení. Ale můžeme použít například z těch dochucovadel, protože v rámci chutí se bavíme hlavně o dochucovadlech, například gomasio, který jde koupit dneska v prodejnách se zdravou výživou. A gomasio je vlastně opražené sezamové semínko, které se utře v třecí misce, úplně originální třecí miska se jmenuje suribashi, ale to není... To každý doma nemá, ano. Může být i jakákoliv třecí miska dneska běžně. A dává se do toho právě prohřátá sůl a dohromady s tím semínkem se to protře v té misce. A taková běžný poměr toho sezamového semínka a té soli je 16 k 1, to znamená 16 dílů sezamového semínka, jeden díl soli, takže opražit to sezamové semínko na sucho, dát ho do té třecí misky, ale nedělat hned 16 lžiček, protože to je poměrně velké množství. Jde použít tmavý sezamový semínko, bílý sezamový semínko, lněný semínko, dokonce i dýňový semínko se na tadyhle to na to gomasio dá použít. Pak se ohřeje tedy jeden díl, tedy jedna lžička například té soli na pánvičce, dá se to dohromady a spolu se to rozetře. Ono totiž je tam malé množství soli, ale je tam velká jakoby ta chuť, protože se to s tím olejem spojí, takže je to krásná věc, musím říct, že když se třeba rýže na talíři posype gomasem z tmavého sezamu, že to moc hezky vypadá, jdou těm dozdobit chlebíčky a je to právě ten prostředek, který můžeme mít na stole jako na dosolování. Jo, že tam té soli je upravená tepelně, je jí tam malé množství, ale jakoby chuťově nám chuťově vlastně výrazná. Dotvoří tu stravu. Takže to chuťově výrazné dobré dochucovadlo. Výborně. No, a slaný hlavně. A hlavně slaný, pro toho, kdo tu slanou chuť má rád. Potřebuje. Tak já vidíš, já jsem si myslela právě, že mě, že tím, že mi moc nechutná ta slaná chuť, teda slaná kysela, takže že mám problém právě s ledvinama. A ono, já jsem měla vlastně problém s játrama. My jsme se před chvílí bavili právě o... Co to znamená, když ty chutě, když někdo třeba tu chuť má rád a nemá rád? Každá mince má dvě strany, takže samozřejmě to může znamenat, že to je buď předimenzování nebo poddimenzování, že ten orgán je předrážděný nebo poddimenzovaný nebo oslabený. Samozřejmě proto je tam o té harmonizaci. Největší problém právě je, když se sklouzne k uniformitě, k nějakému i chuťově, k něčemu, že mi to chutná a tak dále. Tak to jim pořád. Protože tam se vlastně přestimuluje některý ten systém anebo tak, a není to v pořádku. A člověk to možná potom už ani nepozná. Že? Nevnímá, ale musím říct, že je to na něm i vidět, nebo když třeba lidi upřednostňují třeba hodně kašovitou stravu, s tím jsme se mockrát potkali, tak pak se i, já vždycky se tomu smějeme, že se táhnou jak ty pomazánky, oni než něco řeknou a než se někam. No, protože, ale říkají, nejlepší jsou kaše, no tak se pak táhnou jak ty kaše. Aha. Není to tak, já vždycky říkám, že strava by měla být tak pestrá, jak člověk chce, aby byl pestrý jeho život. Ve všem uniformita nebo dogma je vždycky špatně, takže i v té stravě, i v těch chutích, když se sklouzne k upřednostňování jedné chutě, za prvý nám to něco říká, proto bychom to měli nějak zohlednit a říci, aha, nemám trápení, nenastydnul jsem od nohou, že třeba teď potřebuju ten slaný rohlík, ty ledviny nechtějí to třeba nebo tak, ale hlavně jako tu pestrost zařadit do toho jídelníku. Takže tím pádem, když tu chuť máme třeba moc rádi, hodně rádi, třeba někdo má hodně rád kyselo, tak to znamená, že třeba potřebují ty jeho játra trošičku víc povzbudit? Potřebují povzbudit, to znamená, že někde pouští možná víc energie, než je nezbytně nutný. Na druhou stranu, nebo u těch jater konkrétně, je třeba si uvědomit, že jsou to játra jsou orgánem emocí,
jestli se ten člověk třeba potom zbytečně nesteká. Ano, ano. A to je, ale to jsi mě navedla na jednu dobrou věc, nebo dobrý příměr si myslím, že třeba proč má být strava pro malé děti trošičku jiná než pro dospěláky. Ano. Protože když bude tatínek v rodině, který má rád hodně slaný jídlo, a maminka to tak uvaří, aby dobře bylo pro tatínka, a stejné jídlo dáme malému dítěti. A pak ho budeme fackovat, že je prostě nevychovatelný, že je steklý jak lapičák. A přitom to uděláme tou stravou. Mm-hmm. Říká se, že zdraví má v rukách kuchař, nebo to ten, znamená, kdo připravuje to jídlo, to je strašně důležité. Zdraví rodiny. Zdraví rodiny. Takže většinou jsme to zkrátka my ženy, že? Většinou ano. I když teda pravda, dnes si začínám všímat, že už i ty mladí kluci docela vaří. Hodně, k nám chodí hodně na poradu, hodně kluků. No. Já se sama divím, kde se to v těch mojich klukách zase vzalo, že oba taky vaří a rádi. No, je to přirozený, protože začali poslouchat svý těla. Dneska mladí lidi vůbec mají v sobě takovýho něco fajn, ale důležitý jsou potom informace k tomu a zařadit to do toho systému. Já jsem měla obavy, že když jim všechno pořád pod nos tak nějak podstrojuju, takže pak naopak budou leniví a nebudou chtít a oni jo. Takže je vidět, že ta mladá generace už je na tom docela dobře. Já tak ochutnávám ten čaj a tak mi tak napadá, že bychom si teď mohli dát z těch chutí, které nám ještě zbývají dvě, pokud správně počítám, spíš tu hořkou, protože ten čaj rozhodně nemám sladký a to sladký, to nejlepší mělo být nakonec. Takže pojďme, Jaruško, pojďme teda na tu hořkou chuť. No, je to správně, protože hořká chuť souvisí s bylinkama velmi často. Hořká chuť je trošku opomíjená a musím říct, že neprávem, protože jako orgány, které stimuluje nebo optimalizuje jejich funkci, tak jako dutý orgán je tam tenké střevo a jako plný orgán je srdce. Aha. Takže jsou to orgány v podstatě související s krvetvorbou, s energií těla, takže hořká chuť je strašně důležitá. Já jenom si tak vzpomínám, že u nás teda v rodině, když jsem byla malá, se nějak pivo nepilo, ale vím, že maminky říkávají, že třeba děti jdou po hořkým pivu, což samozřejmě jako není v pořádku, protože děti úplně nemají enzymy na odbourávání alkoholu. Nicméně hořká chuť. A já si pamatuju jako dítě, že jsem milovala u babičky, když udělala cmundu a kafe z melty. Takže jsme u té hořké chuti, která je důležitá, protože v tenkém střevu se tvoří krev, nebo teda obohacuje o minerální látky a je to důležité. Samozřejmě orgán, stejně tak jako všechny, ale v rámci té krvetvorby, takže na tu hořkou chuť bychom neměli zapomínat. Takže ta hořká chuť právě může být v podobě toho nápoje, to je takový ideální propojení a máme dneska jako velké množství nebo velké možnosti, protože jsou různé obilné kávy, ať je to ta melta, cikorka, je to i teda v těch třeba nálevových sáčcích. Teď se objevilo na trhu kafíčko, kávy kafíčko, jmenuje se Top Karo, je z topinamburu, topinambur je tak jako naše, jakoby řekla, tradiční věc, ale topinambury obsahují inulín, takže zase i fungování enzymů, slinivky, je to důležitá věc. On má to, tohleto kafíčko má takovou trošičku jakoby zemitou chuť, takový malinko ocásek, ale je to o tom na ty chutě si zvyknout nebo prostě neošklivit si je dopředu. Přijmout je prostě. Přesně tak a je to o té pestrosti. Když naučíme malí děti od malá na McDonald's, tak prostě budou mít akorát spálený chuťový pohárky a tyhle ty chutě nebudou umět vnímat, rozeznat. Jo. Přesně. Ani my, nebo kdo prostě by chtěl si s tou výživařinou hrát, tak je tam první takový, že nám to třeba až nebude chutnat, ale ty chutě se vytříbí, citlivý a chuťový pohárky se vyčistí. Tak. To určitě to je, to funguje, to se dá udělat, ale u té hořké chuti právě můžou být, teď je jaro, začíná pampeliška, správně smetánka lékařská, lupeny do salátu, že jo, nebo do pomazánek. Já miluju ty stonky od pampelišek. Jako ideální, to ideální, protože ty zase jsou na tu slinivku, taky důležitý, ale vůbec o té enzymové práci. A zase slinivka, enzymy, jsme u toho, jak se čistí krev, nebo prostě natrávení, správné natrávení stravy a tak. Takže určitě, tam je zajímavý, jenom teda, když jsi zmínila ty pampeliškový ťopky, že je zajímavý, že oni se dost blbě koušou, že jo, protože jsou takový vláknitý. No, a tak ono, když se to dobře pochroupá. Dobře, ale mají, to je zase z hlediska energie stravy zajímavá věc, že
chuť má, nebo ovoce, zelenina má po každý jinou chuť podle toho, jak to krájíme. Mm-hmm. Takže když se ty ťopky pampeliškový nakrájí na kolečka, tak je to až na sládlí, na drobný příčný kolečka. Jo? To je taky takový fígl, pak se to může dát do salátu nebo tak. Mm-hmm. Tak zase je to jedna z hořkých chutí. Hořká chuť, nebo do hořké chuti se řadí olivy. Mm-hmm. Takže když jsou slaný. Když jsou nakládaný, ale primárně dají se koupit i sušený olivy, vakuovaný, ano. Ale mají takovou mírně hořkou chuť. Aha. Ono to není o tom, že to musí být echt hořký. Ano, no, prostě nahořklý. Jako. Přesně tak, nahořklý, anebo vlastně, aby jsme měli potraviny nebo suroviny, které mají extrémně tu, kterou chuť, tak sůl, třeba cukr a tak. Ale většinou jsou tam i kombinace těch chutí dohromady, takže jde o to zastoupení té chuti. Olivový olej je mírně nahořklý taky. Ano. Jo, takže to je, ale hlavně, jak říkám, ty obilný kafíčka a potom bylinky, koření, některý koření, ale ty bylinky hořké, no tak jako tradiční bylina naše peliněk, na to já mám teda nějaký šílený vzpomínky, takže se nesmí udělat utrejch, který prostě se nedá nejde pozřít, nebo tak nicméně se ty bylinky používaly na to trávení, vlastně bylinka, která v podstatě je tedy u nás zakázaná, nebo je to jako bylina, že jedovatá vratič, ale dřív se tomu říkalo vratička nebo tak a používala se na odparazitovávání, že se vzal jeden lupínek toho vratiče. Ty lidi to tradičně znali, že když je bolel žaludek, rozžvejkali tenhle lupén. No co to udělalo? Vydezinfikovalo to zažívání. Nejen tou hořkou chutí nastimulovalo, ale zase ještě tím účinkem té bylinky. Takže ta hořká chuť určitě do toho stravování patří a hořké chuti docílíme pražením. Aha. Pražení nám docílí takže hořké chuti. Takže i obilí, chuti. Semínka, cokoliv například, vlastně, tak co se dá. Například, co je pražené, tak tam je proto ořechy. I ta... tak tam je vlastně zastoupená ta hořká chuť a vlastně i třeba arabská káva. Vždycky říkám, že jsem starý kafíčko, já mám moc ráda kafe. Krevní skupina A může, já s to vždycky okecám. To já jsem ale, taky, tak to bych taky no, mohla. Tak můžeme. Samozřejmě bavíme se o kvalitě a tak dále, protože pokud se bavíme o kávě jako arabské nebo o kávovém zrnu a pijeme tento nápoj, tak to se nepočítá do pitného režimu, protože vodu odvádí z těla, takže to nemůžeme zařadit do toho pitného režimu. Nicméně je to hořká chuť. Ale právě ty obilné kávy, nebo jak jsem říkala, ta melta, tyhle ty jsou hodně dobrý. A co tady, jestli ještě u té kávy můžeme maliličko zůstat, to mě teda docela zajímá, když se ta káva osladí? Protože slyšela jsem takový, a jako docela to i používám, že když si občas dám to kafičko, dřív jsem ho pila jenom hořky, pak jsem na něm byla závislá, pila jsem ho hodně, tak jsem to odbourala úplně a teď, když si ho občas dám, tak si udělám silné kafičko a dobře si ho osladím, že se říká, že se líp rozpustí kofein vlastně nějak. Určitě, že to určitě. Je to teda pak hořký nebo sladký? Je to kombinace těch chutí, protože jako primárně tam samozřejmě i ta hořká je to kombinovaná se sladkou. Takže je to v pořádku. Samozřejmě tady je zajímavý, že cukr stejně tak, jako když se přidává třeba mlíčko do kafíčka, že jo, nebo tak, nebo smetana, sráží účinek kofeinu, nebo je to optimální na strávení potom. Ale existuje, jak jsem už na začátku zmiňovala, že je spousta náhledů na výživařinu. A jedna z nauk je Mazdaznán, staroperská nauka, mazdaznánská. A tam mě zaujalo právě o kafi věc, že vlastně je jiná energie, když se leje mléko do kávy, anebo káva do mléka. Aha. Že na to, aby to bylo stravitelnější pro tělo, bavíme se tedy o kávě jako o hořké chuti, ale tohle to je, myslím, zajímavý z výživářského hlediska, že vlastně to je pro tělo stravitelnější, má to jinou energii, než když se pije kafe s mlíkem, že se nalije mlíko do kafe. No, protože o tom jsme se tu už taky povídali, že vlastně pít kávu tímto způsobem, takže velice nabourává vlastně slinivku a že to je opravdu hodně špatně. Tak. Ale Mazdaznán, staroperská nauka, tedy praví, že pokud, tak vlastně by se měla káva lít do mlíka, ale když si všimnete, třeba jak Italové dělají kávu, tak se napění mlíko a teprve do toho se dává káva. Aha, tak proto to kapučínko italský tam chutná je... jinak, než když se uděláme tady, máme kafe, dáme tam pěnu z mlíka a dáme kurně, jak je možný, že to je že úplně to... jiný, když mám stejný ingredience. A že mi potom není dobře ještě k tomu. A to je ono. Tak. No, takže tím pádem já už mi jasný, že já od této chvíle začnu milovat reklamu Život je hořký, bohu dík. Ano.
a to je vlastně ještě pivo, proto chlapi nemají s hořkou chutí zpravidla problém, protože samozřejmě právě to pivo nebo tak je jedna z hořkých chutí, chmel tedy, ale jsme zase u těch bylinek. Takže jenom, jak jsme říkali, chlapi, děti ne. Děti ne. No a jsme u toho nejlepšího, jak jsme si to schovali na ten konec, to znamená u sladké chuti, Jaruško, takže o tom bychom si asi možná mohli povídat hodně dlouho, že jo? Ale vem to tak nějak v kostce, aby se nám to vyšlo do tohohle vstupu a pak se rozloučíme ještě až po písničce, protože teď chci slyšet všechno o tom sladkém. Takže sladká chuť, na kterou si zpravidla vzpomenou lidi nejčastěji, z hlediska těch orgánů nám tvoří takovou malinkou výjimku, protože jako dutý orgán je tam žaludek a jako plný orgán je slinivka a slezina, čili jsou tam dva ty orgány. Aha. Takže máme orgánový systém žaludek, slinivka, slezina. Sladká chuť je důležitá, je to uvolňující chuť, taková stimulační, ale samozřejmě pokud se bavíme o sladké chuti z hlediska energie stravy, tak musím říct, že se nebavíme o bílém cukru, protože první kostka cukru u nás byla vyrobená v Děčíně, že jo, před nějakým, myslím, 136 let nebo takhle nějak do zpátku. Takže velmi krátkou dobou. Není to úplně tradiční záležitost, nebo z hlediska krátkodobé historie, ano. Nicméně lidi sladili i dřív, používalo se samozřejmě ta sladká chuť, byla potřeba. No a samozřejmě jako tím tradičním v našich klimatických podmínkách byl med. To je jedno z dobrých sladítek, kdy zase se to nesmí přehnat všeho dobrého pomálu a u cukru, myslím, no, u sladké chuti, že to platí obzvlášť. A potom sladká chuť jsou třeba různý fermentovaný obilí a samozřejmě ovoce. V ovoci je tradičně sladká chuť. Pokud teď je hodně se mluví o tom, jestli cukr ano nebo ne, nebo jak vlastně se to s ním má, mě úplně fascinuje, co to naše lidské tělo umí, protože cukr, ačkoliv je sladký, tak dělá kyselou reakci v organismu. Ocet, ačkoliv je kyselý, tak má zásaditou reakci v organismu. Tohle, když jsem se dozvěděla poprvé, tak mě taky trošku zaskočilo. Jak může být vlastně cukr kyselý? Dělá kyselou reakci v organismu, takže zase je to jedna z chutí a měla by být v rámci toho jídelníčku, ale neměla by být jakoby úplně primárně dominantní. A zase i v těch chutích, jak jsem říkala, o té pestrosti máme velkou škálu možností. Pokud potřebujeme cukr, nebo pokud je, bohužel, je teď čím dál víc problémů s diabetem, s cukrovkou, a to i u malých dětí, existuje úžasná věc, nebo produkt, sladidlo, který už je k mání i na našem trhu, a je to xylitol, to je vlastně sladítko, cukr, buď to z kukuřice nebo z třešní, ale tam je zajímavý, že má glykemický index 12, že ho právě můžou i diabetici, bývá zpravidla k prodeji v prodejnách se zdravou výživou. A má to, co je na něm hodně zajímavý, nejen to, že má sladivost jako cukr, ale má i krystalickou podobu, že se s tím velmi pracuje stejně tak, jak jsme zvyklí ještě s cukrem. Ještě jednou, Jaruško, prosím, ještě jednou ten název pro diváky, kterým třeba unikl ten název. Jmenuje se xylitol. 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 A já, když jsem se o tom jako začala víc, nebo o to víc zajímat, když jsem se po něm začala pít, když jsem to zjistila, tak vlastně jsem se dozvěděla, že xylitol se tradičně používal i třeba v zubařině, v medicíně zubní, protože on vlastně upravuje i mikroflóru dutiny ústní. Mm. Takže dělali se, a jsou i k mání dneska, xylitolový různý tabletky nebo takové věci. Mm. Takže je to taková docela příjemná věc, na rozdíl od nějakých těch hroznových lip nebo prostě jako těch bombonků, tak se dají koupit i ty xylitolový. Ale když jsem zmiňovala, že ten xylitol má nízký glykemický index, je dobrý pro diabetiky, ale samozřejmě pro kohokoliv. Mm-hmm. Zajímavý ze sladítek dalších jsou různý sirupy nebo sladěnky, které se můžou použít, jak ty mají většinou konzistenci medu, takže takovou tekutější, velice datlový, rýžový. Dobrý rýžový, ten má moc příjemnou sladivost. U toho javorového sirupu, ten je hodně sladký. Extrémně. Ten je i na mě opravdu až moc. Ten je extrémně sladký a i v té škále energetický těch sladítek je opravdu na vrcholu. Ano. Takže zase
Je to o té pestrosti a o tom střídání těch sladkostí. Javorový syrop například, tak jak jsem mluvila o xylitolu nebo i sladěnka z ječmene, by mohla být do určité míry pro diabetiky, tak ten javorový syrop nikdy. Ten opravdu je extrémní, ale stačí třeba pár kapek na ty kaše nebo tak, ale prostřídat to s jinýma sladíčkama. Co třeba teď se tady hodně jakoby objevil už docela dost agávový syrop. Syrop z agáve je super věc a je to druhá věc, která je do tak jak je uvedeno podle různých testů, vhodná i pro diabetiky, protože zrovna má taky glykemický index, myslím 12 nebo 13. Samozřejmě, že tam potom záleží, ale to je, abychom přemýšleli u té stravy, u toho výběru, něco se tváří jako agávový syrup, nechat si poradit a podívat se na to složení, aby tam nebylo, že agávový syrup několik procent a zbytek 8% agávového syrupu a skutečně doví, co dál. Takže opravdu se pídit po zdrojích a tak. Dají se i u nás na trhu koupit dost dobře agávový syrupy. A já teda musím říct, že já ráno startuju sladkou chutí agávovým syrupem, že si dám. My jsme s dětma vždycky pili, jsme tomu říkali šťávičkový čajíček, že jsme měli různý bylinný syrupy třeba a zalívali jsme je teplou vodou, takže já úplně obecně nějaký úplně čaje nepiju, ale dám si trošku agávového syrupu, zaliju si ho vlažnou vodou a je mi to příjemná, příjemně sladká chuť, takový ten uvolňující aspekt je mi taky příjemný. Takže já ten agávový syrup mám hodně ráda. Ostevy se udává, že je 300 až 400 krát sladší než bílej cukr, ale ona v podstatě ona není sladítko ve smyslu jakoby chemického procesu, ale má tu chuť sladkou. Má tu chuť sladkou, ale má takový ten ocásek. Teď jsem chtěla říct, ale ona má takovou trošku pachuť. Ona má takový ten ocásek, který jako se člověk musí naučit nějak buď zase to přijímat, anebo potom lze kombinovat, já nevím, syrup z agáve se stéviovýma kapičkama nebo prostě produktama, který tu stévy obsahujou. Takže jako určitě, zvláště pokud jsou nějaký zdravotní problémy, tak ta stévie se to dá vychytat. Dá se to vychytat a lze kombinovat hlavně, to je důležitý. Jde přidávat, ono, když se dá jenom trošinku třeba sušené stévy jako rostlinky těch lístečků do čaje, tak to má bylinkového třeba, tak to má příjemnou chuť a jde to jakoby takhle spolu. Takže stévy si můžeme třeba i pěstovat doma. Dá se kdo použít. Je dobrý pěstitel? Mě to teda nějak se nepodařilo. Já taky ne. Taky ne. Asi. Já jsem měla hodně sušený stevy. Ano, hodně sušené stevy, tak my si musíme ho odkoupit v té zdravé výživě. A nebo to jde koupit potom v podobě i třeba čaje, nebo pro diabetiky je to zajímavý potom třeba kompoty dělat s tou stéví. A mně se hodně osvědčilo zase taková kombinace, existuje třeba i tinkturka ze stévie. A máme tam lidičky, je to teda, když jsme se bavili teda třeba o tom diabetu, je to teda typ stařeckého diabetu, že si kupujou to topkaro z toho topinamburu, sladí to těma kapkama ze stevie a úžasným způsobem se zastabilizovali s cukrem, že se i paní doktorka ptala, co užíváte, nebo jako, co děláte pro to, aby, takže jako je chuťově velmi příjemný a furt jsme u potravin, furt ještě neléčíme, furt je to něco, co můžeme denně pro své zdraví udělat. Pro své zdraví dělat. Jaruško, děkuju, obrovsky děkuju, protože to zase byly taková témata nebo takové téma výživové úplně z jiného úhlu pohledu, než jsme tady zatím doteď probírali. No a přátelé, my jsme u úplně toho posledního závěrečného vstupu, dneska to máme trošičku delší, protože Jaruška, jako to je opravdu nepřeberná studnice, jak jsem říkala, Jaruško, tak, ne, to je úplně super, protože jak jsem říkala, na začátku jsem řekla, aby si nám slíbila, že tady budeš ještě víckrát a že udělám jako nějaký třeba seriálek s tebou, tak jasně vidíme, že to je naprostá nutnost. Ale teď, abychom se tedy nějak rozloučili, my vlastně na závěr vždycky našim divákům dáváme nějaké konkrétní rady, ale my jsme je vlastně dnes dávali celou dobu. V průběhu vlastně to bylo úplně normální, takže celou dobu. Takže ještě samozřejmě startovat den úplně hořkou kávou. Když si do ní dáme cukr, tak je to v pořádku, že? Takže rovnou máme dvě chutě na začátek a začínáme vlastně dobře. Takže kdo si vždycky si říkal, no já bych to kafe možná po ránu neměl, tak se to možná třeba i dá, že? Francie, croissant a káva. Sladký káva. Prostě chce to začínat nějakou radostí ze života. Určitě. Tak. Ale jak je to vlastně teda i s tím vařením a tak dále? Jako, jak ty to vlastně vidíš, že člověk ty vlastně tou výživou může ten svůj nejenom den, celý život úplně ovlivnit? Velmi, velmi ovlivnit. Samozřejmě bavili jsme se o energii stravy. Ano.
A když připravujeme pokrm, tak vlastně i to, jak se u toho cítíme, jakou my máme energii, tak to do toho jídla předáváme. Ano. Já mám neuvěřitelné zkušenosti s tímhletím i osobní a každý z nás si určitě vzpomene, když třeba měl přijet někdo na návštěvu, kdo nám nebyl až tak milý, teď jsme měli být v práci, teď rychle udělat tu buchtu, aby dobře bylo a tak dále. A když jsme tu bábovku chtěli vyklopit, tak se roztrhla, že jo? Byl z toho ještě větší nerv než předtím, protože jsme tam měli stres. Ale když jsme jeli ke své babičce nebo prababičce, která na nás čekala a udělala nám kynutý buchty a byly kynutý, byl v tom cukr, byly v tom jabka, a ta žáha nás potom nepálila, protože to připravovala s láskou, věnovala tomu ten čas, věnovala tomu tu energii. Takže já opravdu upřímně, když si stoupám k plotně, tak byť bych měla jakoukoliv starost, protože žijeme mezi lidma, je doba jaká je, tak prostě tohle to odkládám a opravdu vědomě mám na mysli to, pro koho vařím a že to udělám s radostí. Ano. Tak to je taková jedna věc hodně důležitá. A druhá věc u té výživařiny, protože se s tím taky hodně potkávám, je spousta trendů, spousta nápadů, spousta novinek, že myslím si, že je důležitý, aby pokud se někdo chce zabývat výživou, aby to měl ne jako cíl, protože v momentě, kdy se něco stane cílem, může to být i dogma. Budu vařit zdravě, budou všichni. A bude tím usurpátorovat všechny kolem sebe a neuvidí nic z pravidla, nic kolem toho. Ale pokud zvolíme, a to je nejen u té výživařiny, ale dneska se bavíme hlavně o ní, pokud to vezmeme jako prostředek na té své cestě poznávání, tak jsme otevřený i tomu, i jiným trendům, jiným názorům, širšímu náhledu nebo tak. Takže neulpět, nepověsit se jenom na nějakou jednu ideu, ale prostě bejt tomu otevřený, ale hlavně to dělat s radostí. A já vždycky říkám, že má člověk stres, tak než ve stresu dělat sebelepší jídlo. To je lepší si s radostí namazat chleba s máslem, natrhat si na to 7 krásky a dobře se u toho pobavit a je to správné. To správně. Tak tohle přesně jsem teď myslela, že tím to zakončíš. Namažu si radši si namažu chleba s máslem. Jaruško, já ti moc děkuji za dnešní návštěvu, za dnešní povídání krásný a těším se, že opravdu se uvidíme brzo, protože já už vidím, co všechno ještě bude následovat a co všechno je zatím, protože přátelé, vy jste dnes poznali jenom malinkatou špičku ledovce paní Jaroslavy Vomáčkové. Takže mějte se krásně a Jaruško, moc děkuji. Děkuji. Naschledanou.